Kratší, on má 26 minut delší a to poznáš, Matilka, je to těžké. A i ta kosa je taky těžká. No ne, to je, když se sekli strništěny a doubili, no, jako veliká kosa, ale když byla polehlá jatelina, to stačila 40. Protože, aby to zvládl, protože musíte se vyhazovat to pořád, vím. Ta kosa je schopná usést, že to kosisko by to nehodilo na pokos. Thank you.
Mám já klisnu lisu, ženu masnu, trávu suchu, kosu tupu, ta seče travěnku, jenom po šupoce, ta seče travěnku, jenom po šupoce. Štveš, už sem nejezdí. No, já sem jezdím rád.